6:30 ráno, kosa a já jdu běhat s bootcampem. Hurá! It's a black fly in your Chardonnay. Čau, tady je Emil, čtvrtek, novej den, jdeme na to! Hotovo, hraní pohoda. Jsme běželi pomalu, ale jistě. A musím uznat, že mě dost bolí kotník po včerejším výkoru, takže jsem byl rád, že jsem to aspoň trošku rozhejbal. Kosa jako svině, teda to se musí uznat, ale měl jsem rukavice, kulich, i ten nákrčník pomohl, takže i kolem nuly se dá běhat. Žádný vymluvy, chtěl by to takhle stávat častěji, protože ten den je pak delší, světlo je díl a jsou lepší záběry. Tak jdeme dál. Jednou týdně plavání bych chtěl držet, tak jedu plavat. Dnes si dám trénink zase 2000 metrů a bude to 100 rozplavat prsa, pak 800 kraula, 100 prsa, 400 kraula, 100 prsa, 200 kraula, 100 prsa, 100 kraula, 100 prsa. Hodinky mi to asi zase nezměřej, aspoň ale budu vědět čas, jak dlouho jsem to uplaval. Jdu na to, ale vůbec se mi nechce dneska. Jak to? How bizarre. How bizarre. How bizarre. Mám to, yes, 2000. Tak odplaváno, dneska mě to překvapivě změřili i hodinky všechno správně. Takže budu mít správný data. To jsem rád, konečně. Dneska ten trénink byl super, dneska mi to šlo. A jsem rád, že mi to změřili ty hodinky. Tak teď domů. Koukám na ty data z bazénu, celkově jsem uplaval 2000 metrů, jak jsem si přál, celkový čas 39 minut 21 sekund a celkový uběhnuvší čas byl 42 minut 44 sekund, takže asi 3 minuty 20 sekund jsem odpočíval a trochu jsem se samozřejmě vydechával i během těch prsou. Ale 800 kraulovku jsem uplaval v čase 15 minut 14 sekund, průměrný pace na 100 metrů jsem měl 1,54. 400 kraulem byla v čase 7 minut 28 sekund. Průměr na 100 metrů byl 1,52. Dobrý, že jsem se zrychlil. Pak ta 200 byla za 3,36 a průměr na 100 metrů bylo 1,48, co je super. A závěrečnou 100 kraulem tu jsem chtěl vyhrotit a ta byla za 1,34. Trošku jsem doufal, že by to mohlo být i rychlejší. Musím se s tím spokojit. Jedeme dál, vždycky aspoň jednou týdně musím zajít, protože mě to baví. Posouvám se a myslím, že mi to přidává kondici i do toho běhání a hlavně rehabilituju do toho běhání, což je to nejdůležitější. V Podolí to dneska nebylo jediný plavání. Péřovka nahozená, tak se jdu otužovat. Už se těším. Na kole se mi dneska nechce, jdu s tátou. Dneska tu vodu moc neobejmem, si myslím. Co? Ale to lehce přes 9 stupňů. Ale prý jsi říkal ty, že to bude teploučky, když je venkovní teplota 3 stupně nebo stupně. Taková je teorie. Ale dneska, když tam skočím, tak už to je otužování, to je dobrý. Jo, je to po 10 stupňů. Po 10 stupňů. Tak dneska už je fakt studený. První otužování proběhlo. Už to je výživný, co? Jdeme ven. Ale nástup jsme měli dobrý, že tam skočili bez váhání. A ještě, že tam jsou kamna, ale moc nehřejou. Hodně kritický otužování tohle a snad teď už vydržíme. Dobrou noc.